Dámy a pánové, mikýř, naštvali jsme naše diváky. To by mě zajímalo. Čím? Bez tak to bylo tím, že dělal piu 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 na důchodce? Ne, nebude to spíš tím, že ze sebe udělal totální hero hero děv. Uh, uh, uh. Pojďme, pojďme, pojďme na, na mikýře. Čím pak mohli naštvali, naštvat diváky? Že by to bylo tím neustálým odkazováním na hero hero a zesekáním posledního chcete nebýt milionářem na úplnou kaši a odpad? Hlas lidu promluvil a byl slyšet velice zřetelně. Včera jsme nehodili zkrácenou verzi druhé epizody vědomostní soutěže na YouTube a podařilo se nám pobouřit docela dost lidí. Yes, dobrý odhad, Míšo, dobrý odhad. Naprosto oprávněně. Tohle video točím jednak kvůli tomu, že nejsme úplní pitomci a dokážeme vzít zpětnou vazbu a druhá říct, co s tím uděláme. Co je ten hlavní problém? Že vydat 14-minutový video, který celý působí jako trailer na Hero Hero, je neuspokojivý a potravný. Ne, vůbec. Je to skvělý. Naopak, Mikýři si myslím, že si teďkom sám zandal na to, abys mohl natočit uh, Mikýřovou pouť úžasným internetem, <laughs> Mikýřovou úžasnou pouť internetem sám o sobě. Což by byl neskutečný mastermind a mindfuck jak noha, takže jako pojďme. Je to něco, co nám reálně nedošlo. Rok byl tohle identický model Mupitoku, kdy jsme vzali 20 až 30 minutový absurdní rozhovor. 50% z toho jsme dali na YouTube, ale lidi, kteří ten formát chtěli podpořit a bavili je, tak se koukli na zbytek vtipů za paywallem. Ano, řekl bych, že jste neudělali to samý. Aktuálně posloucháme něco, čemu se říká špatná výmluva. Mikýři, Mikýři, jsi chytrý kluk, máš navíc. Máš navíc, než na takhle blbý výmluvy. Upřímně nám to nedošlo, my jsme si, ne, ne, hele, kdykoliv, hodně věcí jste spali za paywall na Hero Hero a je to v pořádku. Každý tvůrce chce zaplacený za svou tvorbu. To je absolutně v pořádku, to je mega OK. Já rád sbírám donaty, mám rád YouTube money, mám rád coffee money a, a, a vůbec, jako jo, to je absolutně bez diskuze, ale právě to, že tehdy, když jste to udělali, tak to nebyl 15-minutový trailer na Hero Hero, když jsem viděl interview s Adélou, bavil jsem se i u té základní verze a neskutečně. A opravdu mě to namlsalo k tomu, abych šel koupit tvý hero hero, ale neudělal jsem to. A víš proč? Protože už máš dost peněz. Ale tady, co se stalo naposledy, tak to bylo hodně zlý. Konkrétně říct, hele, mám 6,5 tisíce lidí na hero hero po 8 eurech, doufám, že to tak je, že nelžu, a tenhle ten program je dost drahej. A vysekat to nejzajímavější, úplně to nejzajímavější, úplně všecko to nejzajímavější, vysekat do pryč. To je dost nešťastný krok, který ti musel být jasný. Nevymlouvej si, že ti to nedošlo. Ale možná, možná, že je všechno úplně jinak u soutěžního formátu, když skrém závěr nebo jednotlivý kola, tak to působí extrémně agresivně a já to chápu. Takže tohle to už neuděláme, vyřešeno. Co uděláme je, že hodíme čtyři plné epizody na YouTube a čtyři půjdou na Hero Hero. Takže bohužel ne všichni účastníci se uvidí na YouTube. To je dobrý, to je dobrý, tohle se mně líbí. Tohle se mně líbí, tohle zní skvěle, protože lidi namlsáš něčím fakt dobrým a namlsáš je, aby si šli koupit Hero Hero, což já zase neudělám, protože vím, že máš dost peněz. A pokračuj v tom, prosím. Je to skvělý formát. Teda to nesoudím podle toho posledního videa, to soudím podle toho prvního videa. A neviděl jsem piu piu na duchny, což se mě jako vrcholně dotklo. Můj penachim se srazil a absolutně vysušil a rozdrolil na prach. Za což mi budeš muset zaplatit odškodný. Proč vůbec cokoliv děláme na Hero Hero? Protože to umožňuje dělat větší formáty. Potřebujeme dělat větší formáty? Ano. Ne. Ale ano, potřebujete dělat větší formáty. Vyzbavit lidí být zajímavější. Já říkám ano, já jsem pro. Já to plně podporuju. Teda já to podporovat nebudu, ale lidi jo. Já a já podporuju lidi. Takže ano. Po prvý životě jsme ale dostali možnost zkusit dělat typy pořadů, které inspirovaly Můpy poslední čtyři roky. Tim Eric yes. Awesome Show, Eric André Show, nebo Million Dollar Extreme. Normálně jsme chtěli vytvořit něco extrémně originálního, bez celebrit, bez bulváru, bez takových těch primitivních hůků, který zvyšou sledovanost. A ukázat, že to táhneme opravdu přes to, co všechno jsme si tam jako vymysleli a co všechno jsme dotáhli. Já to podepisuju. Já to podepisuju, já s tím souhlasím. Já si myslím, že tohle je perfektní formát, který je neotřelej, neokoukanej a nedojíš nějaký slavný hvězdičky a neživíš se na jejich fejmy. Vytváříš kompletně novou fejmy, vytváříš unika. Takže ano, je to potřeba. Je to nový styl tvorby. A v tom ti mega držím palce, i když tě v tom nepodpořím. Vím, že bude spousta lidí, kteří tě v tom rádi podpoří. A já budu stát za něma a budu jim držet takhle z palce. Protože tvoje tvorba se mi opravdu líbí. Já si nedělám iluze o tom, že každý člověk na světě bude divák vědomostní soutěže. Ale myslím si, že existuje divák, který tohle se dokáže ocenit. A samozřejmě třeba argument, jako není to dost dobrý, mohli jste to udělat líp, platej vždycky, že jo? Never no, vlastně. Up on your dreams. up Ale obecně... vždycky to můžeš udělat líp ale kdyby platila tahle ta premisa a ty se si držel, tak prostě natočíš epizodu, smažeží ji, ji natočíš znovu, natočíš epizodu, tu novou, smažeží a jdeš já zase znovu. Protože vždycky můžeš být o kouse vtipnější. Ty jo, Mikýři, já ne, já už jsem na to starý. Já už jsem prostě jenom duchna, která tě nepodpoří. Teda podpoří, ale ne finančně chápu ten koncensus, že tvůrci tlačí hero hero, protože je to nejsnažší způsob, jak vykasírovat lidi o tvrdý cash. A zároveň mám pocit, že když porovnáme typický obsah, který lidi tahá na hero hero, tak je tam vidět rozdíl? No, když se podíváme na Sugar Danny, tak ne. Když se podíváme na tebe, měl by tam být rozdíl. Když se podívám na sebe, tak já nemám hero hero, ale mám coffee a dávám epizody svojí tvorby, které jsou absolutně mimochodem jako úplně voničem, na rozdíl od toho tvýho, protože prostě se tak moc nemůžu mastit ze stříhem, ale hrnu toho víc a taky jsem vtipný občas, tak to dávám lidem s předstihem. Ti, co mají kofi. OK? Odkaz dole pod videem. Spoustu videí máte o několik dní předem než ostatní. A ještě navíc dělám pro lidi na kofi zvlášť videa, který se prostě na veřejnost nikdy nedostanou. A ještě navíc beru lidi z kofí do zoologické, což ty neděláš, Mikýři. Protože jít s tebou o banda 6 000 lidí z hero hero do zoologické, tak ta zoologická buď to praskne, nebo tam bude nějaký jiný průšvih, nebo vás rovnou vyhoděj, a nebo nevím, prostě se stane něco divného. No a nebo skončí celý svět. Jako, Puh, prostě. A nebo to bude ten nejlepší den pro zoologickou. <laughs> Poznáte, který z pořadů není možný ufinancovat jenom z reklam na YouTube? A já. Tím tím ano, ten napravo. Teda, ten napravo nelze ufinancovat nijak, protože je to toxická břečka. Ten nalevo je reklamní břečka na hero hero. <laughs> Sorry. ne, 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 dobrý. A tentokrát naše soutěžící dostaneme skutečně potla. Já věřím tomu, že to je vidět. Na to možná řeknete, to není můj problém. Ne, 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 jasně, že to není problém toho člověka. Je to tvůj problém. Ty máš přinášet tu zajímavou tvorbu, být zajímavý. A proto za tebou budou chtít lidi jít na to hero, hero až na mě. Já šetřím na nový kávovar totiž. Nejsem tak úplně kolenovrt, já bych tě podělil plně s mamikýři, ale já šetřím na nový kávovar. Že to jako ty neufinancuješ z reklam na YouTube. A nebo alternativně, tohle, co jste vytvořili, je větší mrtka než tohle. Já chci finančně podporovat tohle. A v... Já nechci finančně podporovat ani jedno, já šetřím na kávovar. Možná jsem to už říkal, nerad bych se opakoval. V obou případech máte naprostou pravdu. To je úplně validní názor. No, no. Kde si osobně myslím, že nemáte pravdu a kde je to pro mě trošku citlivý téma, je když kreslíte paralely mezi mnou a Marináčkem Spérem. Ten... No, počkej to jako rozhodně bych řekl, že ty seš ten udržitelný, Mikýři, tak budu úplně upřímný. ty seš ten udržitelný, ty seš ten, kdo si zaslouží ty prachy, protože na těch epizodách se maká, má to nápad, má to nějaký švung a je to aspoň podle posledního videa skvělá reklama na Hero Hero. Ještě bych do toho zařadil nějakého panáčka ve stylu Alzáka, ať máš pořádnou antireklamu. Pak to bude masterpiece. Pak to bude úplně nepřekonatelný. Frér několikrát vytvořil reálný podvod a lhal lidem do ksichtu, že na tom extrémně zbohatnou, když si to koupěj. You see that? That's money. Jo, je pravda, že tady tomuhle Šaškovi lidi odpustili kde co. Stačí chvilku hrát hodňáčka, dát Teslu svoji mamince, pár fanouškům dát nějaký ojetej křáp 25 let starý a všichni jsou happy. No a do toho zaspívat chleba, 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 dás, nevím jak je to dál, zapomněl jsem slova a už mě z toho bolí hlava, dělá se mě blbě. Jo, a tvářit si, že jdeš pomáhat o povodních. Udělat úplnou tušku, hodit chleba, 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 chleba do, vody, do vody, do vody, do vody, do vody, a pak salám, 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 salám. Papám rád, papám rád, ale to už jsme v trošičku jiným odvětví. Teda v jiném stylu. Muzikálně. Tak uh. that? Jo. That's money. That's money. Man. Takže zatím byste přišli o 98% svých peněz. Jako já jsem vytvořil drahý obsah, který vidíte, jak vypadá, a můžete si akorát koupit víc epizod. Já se teda musím přiznat, protože dávám docela drahý dárky top donátorům, tak dnešní stream pro mě vypadá taky trošičku prodělečně. No a co? Nebreč. Nebo tak. Ano, otravně jsem mu promoval. Kritiku chápu, ale jako není toto to stejný. Pak je ještě případ, kde řeknete, já si neplatím ani Netflix, protože všechno je nasleduj seriály.sk. <laughs> <laughs> ne, tak, ale jako jsou takový lidi, ano. A proto mám taky pochopení. A pak je poslední názor a ten je... Youtubeři, YouTubeři jsou dílem satana, den zúčtování přichází. A proto, čet, e, proto papež nečetuje. Protože na síti je ďábel. A kdo je youtuber, tak nemaká a má i, má easy money zadarmo. Souhlasím, podepisuju. Ano, přesně tak. Já se taky hodím do atmošky s dovolením, pane Mikýř. Absolutně to podepisuju. Jo a tam se zase nemusíte bát, Aha. že mě na té kase jednou neuvidíte. A věřte, že tu informaci, jestli sbíráte bodíky nebo ne, z vás dostanu. Já bych tam nemohl dělat. Tam, by, tam bych se zbláznil. Tam by mě fakt normálně ranila mrtvice. Já bych utek. Já bych utek. V půlce kasírování bych utek a teď si představ, co by dělal ten zákazník, který by čekal, až mu tam marku, ty citrony a zeptám se ho na bodíky a podám mu tašku. Nope. Po dobrým nebo pozdém. Mě by asi extrémně mrzelo, kdyby vědomostní soutěž měla tu pachu, že tohle to je ten projekt, na kterém jsme se snažili extrémně zbohatnout. Ne, tak to vůbec nevypadalo s tou reklamou na Hero Hero. Vůbec. Možná, že kdyby tam nechyběla ta hláška, toto je jeden z posledních dílů, protože tohle je extrémně drahý, tak by to znělo asi trošičku nějak jinak. Ale furt to hovno. Protože my jsme počítali s tím, že tahle první série bude prodělečná. A potom, kdyby jsme zjistili, že to lidem líbí, tak vlastně hledat cesty, jak to třeba ufinancovat, buď to právě s Hero, Hero nebo víc skrz sponzor. Pokud se nepletu 6800 lidí, počkej. Či já nechci být jako teď úplně, úplně jako šťoura. Jo? 7000 odběratelů. Po 8 eurech. Jako rozhodně to vypadá... Takže na tom fakt těžce proděláváš. Souhlasím. Já bych to za tyhle ty prachy nedělal. Fakt ne. jako, ne prostě. Mě bys nedonutil za tyhle ty drobný ráno zvednout telefon. To je product placement, nebo čtyřikrát týdně chodit, prostě vykrádat auta. A svoje ponožky dostanu zpátky. Já nežiju sebe k to. <laughs> jo, to bylo docela dobrý, že by Kyřovi vykradlo auto, vykradli auto. Největší škoda způsobená je asi to, že mu někdo nějaký trotl mu rozbil okínko a ukradl mu starý sportovní hadry. Fusekle, ryb, FK za fusekle, do četu, pěkně prosím že jsem bohem určený vlajkonoš, na kterýho je povinností každého diváka korunku po korunce se skládat, aby on mohl dělat to, co on chce. Možná mi kýří, že kdyby se přisál na českou televizi, tak, bych, tak bys, tak mohl dostávat něco i z koncesionářských poplatků, což by mohlo být jako hodně zajímavý. To si myslím, že tam by byla cesta. A to hero, hero, bys potom mohl třeba o jedno euro zlevnit. Akorát, že vůbec, já bych ho ještě o euro zdražil. Já vím, nedlužíte mi absolutně nic, Kromě Tomáše Kavtičníka, kde jsou ty výherní typy Tomáši? Kde je to Lambo? Velká otázka, proč nemůžeme dělat starou dobrou Mupy? Něco, na čem jsme vyrostli, něco, co je možné ufinancovat jenom z reklam na YouTube. To je moje tajemství. Mupy nikdy nešlo ufinancovat z reklam na YouTube. <tějí> Ale s Mupy nikdy nepřestanem. Nikdy. Nech si to všici zapamatují. A tohle jsem týdě... To je dobře. To je dobře. Protože Mupy je epický a legendární. Mupy je bombastický. MUPI je skvělý a ano, jak píše v Valách do četu, MUPI je prostě pasivní příjem. PASIVNÍ PŘÍJEM! Držím palcem, mikýři. těším se, moc se těším. Mezitím se těším i na takovouhle soutěž a pevně doufám, že aspoň někoho necháš vyhrát. Aspoň někomu tam dej tisícovku, když už na nic. Jeden dokončujeme scénář na další. A jednou za čas prostě zkusíme něco jiného. Dělali jsme to vždycky a budeme vás tím frustrovat dál. Francouzský art film, Kabinet Kuriozit, mupitolky, Survivor, teďka vědomostní soutěž. Hele, Mikýři, musím nechat, že přesto všechno, i když je to reklamní břečka na hero, hero, tak já se cítím méně mentálně poškozený. Teďkom aktuálně na tebe koukáme 4 minuty, tak se cítím pořád méně mentálně poškozený, než po jedné jediné minutě koukání na Sugar Danny, nebo na Kuběnku. A ještě víc na Kuběnkovou mámu, protože málo kdo je takovej swagger, a taková sigma, aby měl podcast s mámou. Mikyři, to tam chybí u tebe. To tam jednoznačně chybí. Tam musí být někde máma. I kdyby měla zaznít jenom v písničce, v něčem trošku horším, než je si moje máma. Sorry, jdeme zpátky. Mikyři, máš slovo. Něco je zásah, něco je potopená, ale všechno je v pohodě. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Schrnutí na YouTube ještě vyjdou tři plné epizody vědomostní soutěže. Osm celkem bude jenom na Hero Hero a po tohle video dáváme link na. Neříkat, že to bude 4 na 4 nebo tak nějak a teď to 3 na 8. OK. V pořádku, já jsem vždycky byl horší na matiku, já jsem takový obecně horší ve spoustě věcí. Hero Hero na měsíc na zkoušku. Podpořit tomu, že to můžete je jenom, jestli se vám to líbí a můj pokračuje. A jestli mě ještě někdo přirovná k Mariánkovi, tak mi reálně mrdne. OK, mikyři, jsi jak Mariánek. Měl by si zobarvit hlavu a začít prodávat krypto, teda NFTčka ale s, s, Hero Hero jak Mariánek. A víš co? Já ti přeju, aby na tom byl líp jak Mariánek. Ne jak Mariánek, ale aby Mariánek byla ta nula, co ti olizuje paty a chlemtá za tebou tu vodu z kaluží. Fakt je držím palce, aby se ti dařilo. Díky za tohleto video, bylo to skvělý. Já doufám, že jste se pobavili a pokud ne, tak to není úplně moje starost, to je vaše chyba, protože nemáte smysl pro humor, ale každopádně na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video a přijďte za mnou na kofí, protože to není hero, hero. je to kofí. Chápeš, mám to levnější než Mikýr. OK? A jsem chudší než Mikýr? OK. A tohle studio taky nestálo, jenom vole 5000 korun, ani 5000 zlotých, ani 5000 juanů. OK. No, to je konec. Jakože konec. Jakože. Já jdu do prdele, prostě. Mějte se. Ciao.